V závěru února 2012 skončila po dvou letech památková obnova brněnské vily Tugendhat. Uplynul rok a klíčové funkcionalistické dílo světové architektury, zapsané do seznamu přírodního a kulturního dědictví UNESCO, je po rekonstrukci velmi přitažlivé pro turisty i pro Brňany. Počet návštěvníků vily Tugendhat po provedené památkové obnově se velmi rapidně zvýšil ve srovnání s obdobím před uzavřením. Tehdy bývalo ročně kolem zhruba 18 tisíc návštěvníků, dnes se to číslo pohybuje, se blíží 45 tisícům a je to skutečně mezní hranice, kterou už těžko bude možno nějakým způsobem zvyšovat. S ohledem na šetrnost k památce, ale i s ohledem na určitý komfort návštěvníků. Samozřejmě je optimální a doporučujeme všem zájemcům o prohlídky, aby se dopředu svoji prohlídku rezervovali, nejlépe s využitím rezervačního systému, který je na internetu. A návštěvníci si mohou vybrat z několika jazykových mutací. Naši průvodci jsou jazykově vybaveni především v angličtině, v němčině, ale i ve španělštině, v italštině. Vila Tugendhat samozřejmě patří k zásadním atraktivitám města Brna. Je to moment, který si myslím, že na mapě vůbec cestovního ruchu znamená magnet v této oblasti a pro Brno úplně, protože je to památka novodobé moderní architektury. Tady nic takového v okolí nemáme, i když máme 7 památek UNESCO, tak vila Tugendhat má úplně specifickou roli. Vilu pro manžele Tugendhatovi navrhl v letech 1928 až 1929 německý architekt Ludwig Mies van der Rohe. Nyní je ve vlastnictví města Brna. Její nedávná rekonstrukce stála téměř 174 miliony korun, z níž 85% hradila Evropská unie. Návštěvníci obdivují nejen vlastní stavbu a její vybavení, ale také i umístění. Z vily Tugendhat je krásný výhled na Brno. Vilu průběžně navštěvují i nejrůznější osobnosti. Ve středu 6. března se zde například setkají český a slovenský prezident. Václav Klaus udělí Ivanu Gašparovičovi řád Bílého lva a český prezident slovenskému řád Bílého dvojkříže.